No, mě se natáčelo v malé produkci skvěle, protože to byla taková rodinka. Jsme si vždycky zavolali, kdy pojedeme točit, kde se sejdeme, co tam budeme dělat. A bylo to všechno takový na domluvě, žádný přesný řády, nic takový, všechno domácí, klidný, kamarádský, báječný. No tak především s režisérem byla skvělá spolupráce. Měl bych teda podotknout, že režisér je ten, kdo to teď točí. Takže, aby bylo jasné, že odpovídám tak, jak odpovídám. Je opravdu dobrý. A s hereckýma kolegama taky, tak říkám, to byli vesměs lidi, kteří to dělali, nebo všichni, myslím, pro zábavu a protože chtěli, tak to bylo báječný. Nebylo tam žádný, že by někdo něco musel dělat, nebo že by na tom někdo vydělával, ale prostě všichni to dělali jenom proto, že se jim chtělo a že je to bavilo, takže z toho byla taková radost. Dobrý. Tyhle otázky jsem se obával. Co bych řekl postavě Jeremiáše? No, teď by to chtělo nějaký psychologický rozbor. Už je to docela dlouho, přece jenom. Ne, Jeremiáš byl fajn, tak měl dost hezkých ženských, tak tomu. Ale vlastně ani moc nezávidím. Ne, já jsem spokojený, tak jak to je. A jinak mi se líbilo jeho odhodlání víc si za svojí věcí. To, že se prostě dal na zkoumání něčeho a udělal všechno pro to, aby to zjistil a vyzkoumal. To se mi líbí, když má někdo takovouhle vůli a vytrvalost. Děj byl zajímavý, plný zvratů. Já mám obzvláště rád jezdecké scény. Ty si sem tam znovu pouštím. Máme spojené s mnoha skvělými zážitky, ale dobrý děj, dobrý. I konec konců dobrý konec, když teda pominu to, že mi zemřel bratr, tak ve výsledku vlastně to dobře dopadlo, tak fajn. Zážitek z natáčení. No já už jsem narážel na ty koně, že jo, ono teda zážitků bylo víc. Zážitek z Blaníku taky úžasný. Báječná noc na Blaníku, pravda trochu pršelo, byli jsme lehce unavení, ale hezký vzpomínky na to. Naše šermovací scéna, myslím, byla taky zajímavá, její nácvik a všechno, to bylo skvělý. Ale největší zážitek mám asi opravdu z koní. Sledovat to, jak ostatní padají, jak členové štábu s kamerou padají, stávají se obalem té kamery ve vzduchu, to je docela zajímavý. A já jsem si taky střihnul nějaký ten svůj pád, takže fajn, skvělý. No, tak těm, co se dívali, tak bych rád poděkoval za přízeň, za to, že s náma vydrželi a já nevím, aby se těšili na pokračování.